vidíte se, jak ona má tu ruku. Podívejte na toho kluka, podívejte. Co koukáš, čoče, nech si tak něco na zítra. Kolik myslíš, že je jí? Tak u ženský, vlastně u obrazu se to těžko pozná, ale nevím. Pěkná. Jak si to představuješ? Co pak si myslíš, že si může dělat každý, co chce? No tak odpověz. Proč bych tam chodil, tak už stejně by to skončilo. Co jste tam na nás čuměli? Tam jak jsme stáli s těma, jste jako vejři na nás čuměli. Já se na vás nemůžem dívat. To se nemůžete. To se nemůžete. Ať se na sebe podívejte, kluci, vypadáte jak balíci. Kdo jak vypadá? Kdo vypadá jak z dvou kůlek? To je normálka, jsme zedníci. Petříku, prosím tě, řekni mi, tancuješ taky ty bláznivý tance? Pojď sem, co pak to máš za flek? Tak se mi to zdá při světle, že tam máš nějaký fleky. Tak si to ušetří, máš to nový šaty. Teďkom přijdu domů a máma mě vynadá, kde jsem byla tak dlouho, že už ani nebudu mít odvahu se jí zeptat, jestli mě zítra pustí. Ano jo, to já znám. Já mám doma úplný peklo. Jak to? Jen dávej pozor, ještě chmatáků běhá dost tady, víš? Dávej pozor.